Vážení diváci, já vás srdečně vítám u Probobusu. Ve stejnou dobu teďka probíhá jeden otevřených dveří u dopravního podniku Vostivaře, ale my jsme si zvolili tady ten areál v Králově dvoře, protože nám to přišlo, že by to mohlo být zajímavější a rozhodně jsme se nespletli. Už od začátku je to takový živější, jinější. Dostali jsme tady věšák s návštěvníkem. Areál začíná poblíž autobusové zastávky Králův dvůr u zámku a hnedka, když přijdeme u vchodu, tak nás tady čeká sorka, kde je registrace návštěvníků a dostaneme tady tu visačku. A potom ale tady jsou výstavy krátkých autobusů a různých dalších vozidel a první je tady Icarus 543, což je vlastně prostě midibus starý. Tak je tady čerpací stanice a autobus autoškoly, protože Probobus taky pořádá každý rok akci, že si můžou zájemci nebo prostě lidi, kteří si to chtějí zkusit, nastoupit do toho autobusu, oni to odveze na zkušební okruh a tam si můžou zadarmo zkusit, jak by se řídil takový autobus. Dneska je to zaměřený na ženy. Neboť přichází okamžik, kdy tím bude slavnostně propůjčen, říkám záměrně propůjčen, protože ty s tím jezdit nebudeš, symbolický klíč od zbrusu nového městského autobusu Mercedes-Benz Citaro. To je ten krasavec za námi. A Pavel Kouba z Mercedesu už přichází s tím symbolickým klíčem. Hned naproti je samozřejmě výstava autobusu, je trochu menší než u dopravního podniku, ale za to je zajímavější. Je tady midibus Iveco, novej Mercedes městský, nová dálková sorka a potom další Iveca a dálkový Mercedes. Samozřejmě se tady můžeme podívat i do garáže, jsou tady různý představení policajtů a hasičů, můžeme tady poslouchat, když zrovna není žádný představení kapelu a byly tady různý další promluvy. Taky se mi líbí, že tady není půlka garáž zavřená jako dopravního podniku, takže jsme se dostali i ke kamionům a zjistíme, že jsou tady hlavně Scania, Renault Magnum nebo Iveco Eurocargo. A v poslední řadě tady jsou historické autobusy, které tady nejsou jenom vystavené, taky se můžeme projet. Je to Icarus, Škoda 706 a pak takzvaný Karlsteinbus, což je takový divný autobus bez střechy. A to je samozřejmě všechno. Já vám děkuju, že jste se podívali, komentujte, lajkujte, sdílejte, odebírejte nás a těšte se na další videa. A já se s váma loučím, ahoj.